Na první říjnový den v měsíci říjnu připadá každoročně Mezinárodní den seniorů. Svůj den v Hradci Králové seniori také náležitě oslavili. Oslava se uskutečnila v Harmonii 2 a program byl velmi pestrý. Nebudete tomu věřit, ale téměř v premiérovém vystoupení se tady předvedly bubnující seniorky. Vidět tuhle partu, jak v seniorském věku válí například na šamanské bubny, bylo ohromující. Součástí programu bylo i premiérové promítání 15 videodokumentů o aktivních hradeckých seniorech, takzvaných hradeckých pokladech. Každý dokument nabídl jiný rozměr na aktivní stárnutí. Tento projekt vznikl na základě vítězství Hradce Králové v soutěži Ministerstva práce a sociálních věcí Obec přátelská seniorům. Před chvilkou jsme viděli 15 reportáží a já mám z výsledku té práce velikou radost. Myslím si, že je to velmi zajímavý projekt, který i v budoucnu má své opodstatnění. Dokumenty ukázaly, že aktivní může být člověk opravdu v každém věku. Senioři, kteří se stali na okamžik herci a ústředními postavami dokumentů, se přišli také podívat a po veřejné produkci audiovizuální díla zhodnotili. Takže se mi to líbilo, je to pestrý, je to zajímavý a dá se z toho brát samozřejmě příklad. Závěr oslav Mezinárodního dne seniorů patřil volné zábavě. Akci přišel podpořit i primátor města Zdeněk Fink a jeho náměstkyně Anna Maclová.